Krásné výročí plné dvojek oslavil pěvecký sbor Valtický Modrásek 3. májový pátek v krásných kulisách zdejších zámeckých jízdáren. Původním záměrem samozřejmě bylo oslavit 20. výročí souboru, to se nicméně kvůli zřejmým okolnostem neuskutečnilo. Ten náš vlastně sbor školní dneska slaví 22 let a koná se k tomu velký koncert a jedna taková ještě velká událost, že byli pozváni i bývalí členové Modrásku a všichni vlastně z publika si mohli zaspívat, kteří chodili dříve do Modrásku, tak zaspívat na pódiu s aktuálním složením toho Modrásku. Vedení Valtic podporuje soubor po celou dobu jeho existence a přispělo také na výrobu DVD, které se na výročním koncertě natáčelo. Město Valtice finančně poslední teď na tuto novou desku nebo to CDčko, které nahrávají, přispělo částkou 20 000 korun a za těch posledních nebo za celou éru toho Modrásku tak průběžně taky přispívalo finančně. Jinak Modrásek prezentuje město Valtice taky na různých akcích a díky teda paní učitelce její houževnatosti to má výsledky. Nejenom Valtice, ale školu reprezentuje Modrásek velmi dobře. Jak se vám líbil dnešní koncert? Mě to už vždycky dojme. Mám to naplánované tak, že přesně na konci školního roku, tak aby děti ještě mohly dostat domů na prázdniny to DVDčko by to mělo být. A pak, kdo by ho chtěl z veřejnosti, tak určitě bude k dostání u sekretářky školy na základní škole u nás. A na koncertech samozřejmě. Soubor je rozdělen na mladší a starší Modrásky, takže i samotný koncert se odehrál ve dvou částech. Repertoár Valtického Modrásku je uspůsobený věku zpěváků, takže v první polovině jsme slyšeli spíše pohádkové a dětské písně. V té druhé pak přišly na řadu písně nejrůznějších žánrů. Velkým zážitkem byl koncert zejména pro menší děti, které stanuli před tak velkým publikem poprvé. Některé dokonce plakali děti. Jsme je museli uklidňovat, protože opravdu v životě nestáli před takovým obrovským množstvím lidí. Protože v podstatě 2 roky, když byl covid, tak děti nemohly zpívat a teď prvňáci i druháci, byl to jejich první koncert. Já jsem taky jeden z bývalých členů Modrásku, takže rád jsem naběhnul na pódium zpátky asi po 16-17 letech za paní učitelkou a rád jsem si zaspíval s ostatními. Vzpomínám to krásně. Měli jsme jeden koncert, který mi utkvěl v paměti, protože jsem tam zpíval solo a je docela zajímavé, že jsem ho zpíval s Honzou Sijákem, se kterým vlastně do dneška hraju v kapele, takže i vlastně měl to velký přesah i do mého soukromého života, tedy ty hudební konexe, které jsem navázal už na základní škole. Moc rád bych právě, aby takovéhle věci vznikaly ve škole, na půdě naší školy i teď, takže moc rád podporuju třeba aktuální Modrásek. Na závěr koncertu se k souboru přidali také bývalí Modrásci a všichni společně si zaspívali píseň Za 100 let. Za skvělé výkony byli Modrásci odměněni ovací ve stoje. Určitě mě to strašně potěšilo, vždycky vidím ráda bývalé tváře, nebo bývalé tváře těch, co mě prošly rukama, jak se to lidově říká, a za těch 22 let ani se to nedá spočítat, kolik jich bylo. Byli naprosto úžasní, jako vždycky, vůbec jsem neměl pochyb. Paní učitelka už týden byla nervózní z koncertu, vždycky to se tak jako svěřila, ale já jsem neměl jediný nejmenší pochybu, že to dopadne naprosto skvěle a taky to tak dopadlo. A zpívají všichni krásně a paní učitelka tomu nasadila třešničku na dort, to je prostě profík.